začal bych teda tím, že si sundám bundu ještě. Teď už tady k samotnému samizdatu. Možná bych začal takovou veselou anekdotickou příhodou, která je z roku 90 po revoluci. Americký bohemistky dostali granty od strýčka Sama na to, aby na městské New Yorkské univerzitě uspořádali konferenci o české literatuře. Tu ideou, kterou měli, bylo právě to, že na té konferenci se sejdou všechny tři proudy české literatury, jak tedy ta oficiální, ta, která byla v nakladatelství tehdy, tak ta disidentská, která byla tedy v katakombách, ta, tedy ta samizdatová literatura, a zahraniční, tedy exilová literatura. A tyhle tři proudy české literatury, že se tam ty autoři jaksi sejdou a podají si ruce všichni, všechno si odpustějí a bude odtamtud, že už budou odcházet všichni jako spojená jedna česká literatura. To byla sice hezká idea, která je měla ty americký bohemistky dostat do dějin české literatury, ale protože se o tom moc neví, tak asi chápete, že se to moc nepodařilo. A možná se to nepodařilo kvůli tomu, že z Ruzyně vypravili jeden čártrový let, kterým jsme tedy seděli my jako za disidenty, za ty samizdatový redaktory samizdatových časopisů a samizdatových edic a zároveň teda taky ty lidi z té šedý zóny, ty šedý zóny trošku, oni teda tam samozřejmě nepozvali ty, kteří psali přímo do Rudýho práva básničky, nebo kteří psali na Dobříši, ale takovou tu trochu šedou zónu. Začalo to, abych to přiblížil, tak začal ten příběh tím, že v VIP salonku na ruzyňském letišti škrtil básník Ivan Jirous nějakého pana doktora, a to jsem si zapsal to jméno tady, ale teď jsem to ztratil. Jsem vás o to nechtěl ochudit, no ale nevím, kam jsem si dal ten doktor. Který byl editorem tehdy vyšel Lexikon české literatury, první díl, který jistě používáte ještě, a to vyšlo, ten první díl je do Č. Ovšem, není tam profesor Černý, z pochopitelných důvodů, že jo, signatář z charty, takže cenzura ho nepustila, nicméně Jirous škrtil toho člověka, který tam byl podepsaný za editaci, a zvolal na něj: ty debile, ty neznáš profesora Černýho. A ten nebožák sípěl a jeho kolegové mu chtěli pomoct, tak do Jirouse nějak odstrčili, on upadl na zem. Jarda Kořán, pozdější primátor hlavního města, který už měl v sobě půl lahové whisky, tak měl za to, že Jirousem tam zacházejí nepěkně, tak tam někomu dal pěstí a začala tam regulární rvačka. Myslím si, že byla jediná ve VIP salonku, která se kdy odehrála. Ale to je právě, myslím, že z této příhody můžete vidět, jaký hluboký brázdy byly vyoraný mezi tou samizdatovou a tou oficiální nebo tou trpěnou literaturou. Protože i tenhle lexikon mě potom upozorňoval doktor Machovec, že se těm lidem, kteří to dělali, že se tam podařilo dostat přes cenzorní zásahy třeba heslo Ladislav Klíma, který by jinak se tam asi nedostal, kdyby o něj nebojovali. No. Ale to je tím tedy, neměl ho tak držet v ostře. No. No takže na tom GFK jsme se potkali s našimi kamarádama, který jsme nikdy neviděli, že jo, jako byl Tigrit a ty lidi, který jsme znali jenom z telefonu, nebo po případě
z té literatury, která se propašovala přes železnou oponu. A ta konference tedy probíhala v tom duchu, že tam vlastně byly dvě skupiny, tedy ta samizdatovo exilová a potom ta oficiální, a moc se to neprolnulo. Takže z toho vidíte, jak ty byly nastaveny na konci 80. let vlastně ty skupiny, které literaturu českou dělali, a právě v případě samizdatu je ten pohled tak jako řekl bych ještě ostřejší na tu literaturu, než byl tedy zvenku, přece jenom ty lidi z toho exilu se dívali jaksi s nadhledem trochu, zatímco ty samizdatoví redaktoři, kteří měli odseděný roky v kriminálech, tak na tom byli, řekl bych, tak jako více zainteresovaní osobně. Ale o samizdatu bych tedy měl mluvit ze šířej. Pojem sám, ale to si myslím, že se dá všechno najít na internetu. Já bych nechtěl moc právě říkat ty věci, které si můžete někde najít a který, já nejsem ten, který dvě hodiny před přednáškou projede internet a z toho uvaří přednášku. Já to chci spíš mluvit o tom, co nikde jinde jak si nemůžete najít. Pojem samizdat je slovo z ruštiny. Ruština se vyznačuje tím, že vytváří slova ze začátku, začátečních slabik některých názvů nebo věd, třeba kolchoz, že jo, kooperativní chazajanský zavod, tedy JZD v česky, a to samizdat je také takové slovo, je to z věty sám sdělaj i daj dalše. Udělej to sám a dej to dál. Jo? Tak, a to je, myslím, myslím i definice, stačí prostě tyhle slova, co je vlastně ten samizdat. Je to prostě své pomoc. V místech totalitní moci je prostě potřeba, aby si lidi, kteří chtějí šířit si pro sebe nebo pro svoje přátele nebo i dál, jak si pro přátele, které třeba ani neznají, ale duchovně jsou s nimi blízký, tak chtějí šířit myšlenky, no tak prostě to musí udělat sami. Neudělá to za ně žádný stát, žádná moc, žádná vrchnost. Myslím, že při takovéhle příležitosti vždycky si myslíme, jako, že jde o většinou o komunismus nebo fašismus, ale je to i širší tenhle ten pocit, protože i v současné době pochopitelně jsou režimy, které fungují tak, a bohužel spíše jich v tomto desetiletí spíše přibývá, které jaksi k tomu samizdatu z lidi, které ovládají, nutí. Například Saddam Hussein popravoval lidi, kteří měli na svém domě namontovanou satelitní anténu. Protože co bylo z západu, jaksi nebylo z provenience muslimských televizí, tak bylo od ďábla. A kdo koukal se na nějaký záznamy, na nějaký programy z Evropy nebo z Ameriky, tak zrazoval revoluci, a tím pádem bylo třeba se ho zbavit i fyzicky. Takže to jsou takové případy současných potíží s šířením myšlenek. O tom bychom mohli mluvit asi dlouho. Co se týče historie samizdatu, tak tady je takový jeden příběh. Já jsem to, když jsem dělal přednášky dříve, tak jsem musel složitě vysvětlovat, kdo to jsou krymský Tataři. Teď, když je Krym celkem v
centru pozornosti, tak většina z vás ví, že Krym není ani ruský, ani ukrajinský, to je země krymských Tatarů, což, jsou, což je obyvatelstvo, které tam po staletí žilo. A Stalin, když byl po válce, tak rozhodl, že se nechovali statečně při obraně vlasti a jak to měl ve zvyku, uplatnil kolektivní vinu a všechny je poslal na Sibir. To nebylo ale všechno, on chtěl zrušit tu národnost jako celek. On chtěl, aby prostě krymská tatarština zmizela jako jazyk, aby prostě zmizelo všechno, co bylo napsané v ní. Neznámý pachatel v úvozovkách zapálil národní knihovnu, která vyhořela až ke sklepu. A když je stěhovali na tu Sibir těma nákladníma vagónama, tak si sebou nesměli vzít žádný papíry, které by byly potištěné. Takže tím se snažili prostě se zbavit krymského jazyka. Na té Sibiři potom tam už děti jejich museli chodit jenom do ruské školy. A tady právě začíná ten příběh samizdatu. Ne, že by předtím nebyly v katakombách tištěný různý letáky a texty a tak, ale tady se to jaksi liší trochu tím, že je to rozepisování, že to je od jednoho k druhému, že to není, že by někdo si přišel a rozmnožil, já nevím, 100 kusů a rozdal to jako leták, ale že se očekává u samizdatu, že když je to v 10 kusech, tak přijde 10 lidí a zase jaksi tím pavoukem, tou řetězovou reakcí vytvoří další kopie, které se budou šířit. A právě tak ty krymský Tataři začali fungovat, vymysleli takzvanou nedělní školu, kam jejich děti chodili v neděli. Bylo to v bytech a v modlitebnách a psali jim ručně slabikáře, ti lidi, kteří si pamatovali celý nějaký odstavce z jejich národních památek, tak to zapisovali a takhle se to kolovalo a připisovali k tomu prostě to, co si k tomu pamatovali. A takhle vznikly čítanky pro děti a krymská tatarština se udržela právě díky tomu samizdatu. To je ten příběh samizdatu, řekl bych, toho času nula. Jo, kdy v těch 40. na konci 40. let se tímhle způsobem udržela krymská národnost. Když potom zemřel Stalin a Nikita Sergejevič Chruščov udělal takový to uvolnění, tak se někteří mohli vrátit, nebylo to moc, ale přesto na Krymu už víte, že v současné době krymský Tataři žijou. Bohužel nemůžeme říct, mají vyhráno. Teď za vlády Ruska opět vyhráno nemají. A tenhle příběh těch krymských Tatarů tedy odstartoval samizdat a nejenom tedy v Rusku, ale i ve všech, no, téměř ve všech satelitních zemích Ruska. Co se týče nám blízkých zemí, tak takovou samizdatovou velmocí je Polsko. Zejména v době po tom vojenském stavu v 81. roce, tak se rozjeli nebývalý, řekl bych, vlastně konkurent, takový náklady, které byly konkurenčně schopný pro celý ty státní noviny, takzvané dělnické noviny, vycházely v 30 tisících nákladů. To už těžko mluvit o samizdatu, že to byly prostě regulérní noviny. Výhodu v Polsku, které mělo právě svoji katolickou, tím, že bylo katolické vždycky, a v Polsku byly nedotknutelným místem kláštery. Tam prostě žádný v polském estébáku, my říkali jsme estébáci, že ta státní bezpečnost, v Polsku se jim říkal ubeky, tak ty nikdy nevstoupili do žádného kláštera, nikdy nemohli udělat žádnou domovní prohlídku klášteře, což bylo v Československu poměrně časté.
tam prostě tahle ta, to bylo tabu pro ně. To si nemohli z důvodu toho silného katolického naturelu polského, tak to si nemohli nikdy dovolit. A proto ty samizdaty vždycky se vyráběly téměř v klášterech, kde na to měli celý tiskárny a měli na to tam klid k práci, což my jsme tady bohužel nikdy neměli. V 50. letech v Československu samizdat fungoval, ovšem nutno předem říct, že společensky neexistovala společenská objednávka příliš. Tehdejší mládež byla naladěná propagandou spíše do staveb míru a socialismu, že jo, jezdili na stavby přehrad, jo, vysokoškoláci, kdy můj brácha mi vyprávěl, že když nechtěli se učit, tak řekli tak a my musíme podpořit dělníky na stavbě a musíme odjet a prostě v polovině semestru se sebrali a jeli na stavbu a můj brácha si tam rozklepal uhel tu lopatu tak, aby víc nabral, když házel, jako, jo, takhle byli. Abychom vás lépe viděli. Na kameře. Omlouvám se za vědomí. Já jsem se tak a zároveň taky v těch 50. letech pochopitelně ta represe byla velmi ostrá. Lidi, kteří si dovolili udělat nějaký samizdaty a šířit je, tak za to dostávali velezradu, což byl paragraf, při kterém hrozil trest smrti. A dostávali obyčejně takových 10 až 15 let. Čili když někoho, kdo ten samizdat dělal, chytili, tak tím, jak dostal tak dlouhý trest, tak prakticky ty potenciální šiřitele a potenciální autory těch samizdatů tak je prakticky eliminovali. Máme k dispozici některé ty samizdaty z 50. let, ale jsou velmi vzácný a spíše se týkají katolické víry nebo případně básní, které jsou spjaty s duchovním odkazem Moravy třeba taky. Takže to je prakticky kapitola, která možná by vyžadovala dělat na ní nějakou diplomku, kdyby se vám někomu chtělo. V knihovně Libri Prohibiti, která je v Praze na Senovážním náměstí, kterou řídí Jiří Gruntorát, tak ty samizdaty se dají prezenčně půjčit a dá se tam s nimi pracovat. Ovšem je to, jak jsem říkal, je to jako šafrán. Když po roce 68, respektive po roce 69, začala tady normalizace, tak ještě jsme byli v té fázi, kdy v době toho jara pražského a ještě tedy v době, než se Husák ujal moci, tak tady byla poměrně svoboda tisku a to se vlastně zrcadlilo hlavně v literatuře a v tom, co se sem dostalo ze zahraničí. Třeba celá býtnická literatura se objevila tady právě teprve v roce 68. Předtím tady bylo ve světové literatuře několik ukázek z Ginsberga, několik ukázek z Kerouaka a to bylo všechno. Kvílení Ginsbergovo bylo teprve v roce 69 v plném textu otištěno a další Gregory Corso, to vůbec tady nikdo předtím neznal.
Ale to byla doba, kdy časopisy jako Tvář nebo Plamen, Student, literární noviny a literární listy, tak prakticky cenzurou se nemuseli zabývat, ale hned po nástupu nového politického vedení nastal zásadní zlom, tedy v těch literárních časopisech se vyměnila vedení a zároveň se velmi rychle začali měnit i redaktoři. Protože, a to do sebou neslo tedy hlavně jev, kterým se říká autocenzura, potom už ta cenzura nemusela moc jaksi zakazovat, protože ti, kteří věděli, že chtějí dál pracovat v tom časopise, tak se velmi snažili, aby nezavdali příčinu ke svému vyhození. No a ty časopisy, pokud vůbec přežily, oni byli většinou byly zakázaný, že jo, tak trpěli naprostou kastrací, jako jo, ty byly prostě najednou k nečtení. Totéž se vlastně stalo i v dalších oblastech umění. Já nevím, jestli vám je známá třeba ta kapitola, protože jak si od poloviny minulého století je takovou komunikačním prostředkem mládeže, už nikoliv literatura, ale spíše hudba, tak totéž se vlastně stalo s moderní hudbou. Začalo systém takzvaných přehrávek, kdy všechny beatové kapely, které chtěly veřejně vystupovat, tak museli předstoupit před komisi, která byla složena ze zástupců národních výborů a kulturních organizací, tedy těch nově zřízených kulturních organizací. A ta přehrávka se stávala, za prvé tedy museli zahrát, aby viděli, jestli vůbec teda umějí hrát, to je pochopitelný, a za druhý museli předložit texty, které budou hrát, jo, to velmi bedlivě zkoumali, a za třetí jejich lídr nebo frontman musel zodpovědět nějaký otázky, aby bylo vidět, jak je politicky zdatný, jestli je dostatečně, spíše aby bylo vidět, zda je dostatečně ohebný, že bude akceptovat to, co vlastně navozovala ta nová politická vlna. Já to můžu demonstrovat na příkladu Plastic People, protože to známe jaksi z blízka. Plastici nastoupili před tuhle komisi, i když to spíš byl takový trochu happening, protože už předem museli vědět, že nemají šanci, protože ten příchod před tu komisi znamenal splnit několik věcí, to znamenalo nemít anglický název, Plastic People, že mám to špatně, nemít anglické texty, hráli Louis Reeda, že jo, tak to a další, takže to bylo taky špatně. A nemít dlouhý vlasy. Všichni měli pačesy. Takže to prostě bylo jasný, že to nemůžou udělat. V té komisi tehdy seděl muž, kterému se říkal Strejček Jedlička, ale to vy už asi neznáte. To je takový bavič mýho mládí. Já nevím, jak bych vám opřít. Takový Donutil přes děti. Ten na děti štěkal a mňaukal, jo, tak ale jinak byl velký stranický potentát a se v těchto komisích se angažoval, a když plastici zahráli první skladbu, tak Strejček Jedlička řekl: pánové, my tady nejsme hluší. To znamenalo, jako, že hrajou moc na hlas, jenomže zvukař Pájka měl na uších sluchátka a neslyšel, co říká, tak sundal to a říká: co říkal? A Brabenec mu řekl: máš to ohulit, vole. Bylo vymalováno definitivně. Takže tohle
letos tady se dělo v muzice, ve výtvarném umění. To znamenalo, že byly zřízeny takzvané výtvarné svazy a kdo neměl zase přes nějaký filtr, prostě se musel dostat do toho výtvarného svazu a kdo neměl tu legitimaci výtvarného toho svazu výtvarných umělců, tak ten si ani nekoupil štětec, ani olejový barvy. V tom díle prostě se prodával jedině proti předložení toho průkazu. Jo. Takže ten, kdo chtěl malovat, tak si mohl koupit jedině jako ty, co mají děti na vodovky. No tak tohle ta situace, tohle jsem říkal proto, abyste viděli, jak, na jakým startu za doby normalizace jsme kulturně. To, když se říkal, že to je vlastně tady Biafra ducha, tak my jsme tomu dobře rozuměli, co to je ta Biafra ducha. A tak ty knihy a časopisy, které byly vydané v těch 68. roce, jednak tedy zmizely z knihoven, to byl základ, ale i ty, co měli lidi doma, co měli v knihovnách, tak pokud došlo k nějaký domovní prohlídce, tak okamžitě zabavovali jako nevhodno. A to ta literatura, která tam byl vlastně velký seznam literatury, která nesmí být v těch knihovnách a zároveň tedy to znamenalo, ten seznam se jmenoval o práce zařazené do zvláštních fondů. Ty zvláštní fondy v podstatě byly nějaký někde ve sklepě, že jo, a prostě nesmělo se s nima hejbat, jo, v té knihovně. A tyhle ty knihy prostě byly ze všech oborů, například strategie šachu od Tala, od ruského velmistra Tala, tak ta byla zakázaná jenom proto, že Pachman tam napsal úvodník, jako, jo, protože Pachman podepsal 2000 slov, tak jenom proto prostě, že tam byl jeho úvodník, který se týkal vůbec ne politiky, ale to se týkal prostě šachové hry, jo, oba byli velmistři šachu, že jo. No ale prostě Pachman byl neosoba, čili neexistoval, aby byl v knihovně jeho jméno, nějak se objevil. No takže potom, po tomhle tom drastických zákrocích už se to půjčování těch knih a časopisů tak jak si začalo vytrácet, protože těch časopisů a knih ubývalo. A fakt je ten, že na konci toho roku, na toho období, kdy se ještě mohlo, tak ty časopisy jako Světová literatura, Sešity pro literaturu a diskuzi, tak udělali takový dvojčísla, které byly co nejtlužší, to, tam se už bojovalo jenom o papír, kolik kdo dostane papíru. A co měli v šuplíkách, tak se snažili dostat ven, protože věděli, že to je konečná. A taky po těch dvojčíslech skutečně byla to konečná. A takže se začalo první, co tedy za doby normalizace bylo, že se vlastně začaly přepisovat věci, které byly vydané v tom roce 68-69. Já si pamatuju, že my jsme si jako první právě Ginsbergovo Kvílení přepisovali, protože to bylo nedostatkový zboží. A ovšem, když to samozřejmě dopadlo na spisovatele, že jo, že nikdo nebude vydávat už nic a tak. Ovšem, spisovatel není ten, který vydává knihu, že jo, ten prostě jenom píše a k tomu nepotřebuje tiskárnu ani nakladatelství, jako jo. Takže ty spisovatele, kteří byli vyhozeni, ty psali dál prostě. Jo, takže bez ohledu na to, že jim to nevycházelo, nikde tak psali do šuplíku, jak se říká, že jo. A najednou tady byla řada literárních prací, které nikdy neviděly světlo světa a začalo nebezpečí z toho, aby to vůbec vidělo někdy, to světlo světa. Protože například Grušův román Dotazník psal román, jako píše, to není jako Vývek, že pálí dva romány ročně, že jo, tak to píšou jako dlouho, že jo, tak tím, s tím pracujou, jak kdyby piplali dítě, tak psal asi dva roky a když to dokončil Grúša, tak přišla domovní prohlídka a ten rukopis mu sebrali. Což je pro spisovatele
jako by mu unesli dítě, že jo. No a naštěstí jeho žena nějak jednu kopii zachránila, že nově musel napsat jenom asi dvě kapitoly, který, to se hrozně špatně píše, když se to píše po druhý. Jako. A tak tohleto, tuto zkušenost, jak si Vaculík viděl a měl dojem, že je potřeba se s tím nějak vypořádat, a tak založil takzvanou edici Petlice, kdy jeho přátelé a přátelé jeho přátel, spisovatelských kruhů, tak mu posílali svoje rukopisy a on zajišťoval, aby každý ten rukopis se 10x rozepsal. A ten autor ho autorizoval podpisem, tím pádem prostě byl jako legální rukopis, a pochopitelně, že se snažili zároveň dostat ty aspoň dva kusy dostat do zahraničí za železnou oponu, že jo, kde to bude bezpečí. Tady je potřeba poděkovat Schwarzenbergovi, že ve svém zámku vytvořil nebo nechal, aby tam fungoval takzvaný československý dokumentační středisko, které vedl Vilém Préčan, který shromažďoval právě ty samizdatové práce, které přicházely z Československa. Na dobu potom. Tenkrát ještě nikdo nemohl vědět, kdy bude ta doba potom, že jo? Nicméně se to skutečně po revoluci dostalo právě sem, a řada těch věcí je právě v té knihovně, kterou jsem zmiňoval, Libri Prohibiti. Tohle byla jaksi první edice, která vycházela nějak systematicky. Vyšlo v té edici Petlice vyšlo asi 250 knih, jako který byl. Problém byl s tím ten, že Vaculík vlastně to dělal pro svoje kamarády. A to byli všechno spisovatelé, kteří už někdy něco publikovali, nebo prostě kteří už byli předtím nebo v průběhu roku 68 už byli nějak etablovaní jako spisovatelé, a chyběl tady ten prvek toho poprvé. Jo? A to si uvědomoval Václav Havel a prostě chtěl, aby ti, kteří v životě nikdy nic předtím nepublikovali, aby mohli i v samizdatu prostě poprvé se dostat na literární nebe nebo scénu. A založil tedy trochu konkurenční k Vaculíkovi zase řadu, která se jmenovala Expedice. On to teda Václav Havel moc nedělal, on to dělal spíš Olga, protože Havel furt seděl Olga Havlová se tedy nejvíc zasloužila o tu expedici. A tady mám jednu knihu z toho a tato právě dokumentuje. Jsou ty, to je zase expedice. Teď bych měl, málo se ptáte, nevidím žádný, to mluvím tak srozumitelně, tomu nevěřím. Teď bych měl něco říct o technologii, o technice toho samizdatu, protože teď je to potřeba. Jestliže jsem mluvil o těch krymských Tatarech, tak tam to byly rukopisné samizdaty. Ty neměly žádný stroje na to, aby dělali rozmnoženiny, ty prostě to rukopisně kus od pokuse přepisovali. Už v 50. letech v Československu všechny samizdaty jsou na psacím stroji. Já si myslím, že vy ještě víte, a když v době laserprintu už to není tak úplně jednoduchý, že ještě pořád víte, co to je průklepák a kopírák. Vidím pokyvování, takže asi víte. Tohle to je průklepák, že jo, takhle šustí průklepák, proto se samizdatům taky říkal šustivky. A kopírák je papír, který je téměř tak, ještě možná tenčí než ten průklepák, ale z jedné strany je pokrytý tenkou vrstvou barvy, a prokládalo se prostě kopírák, průklepák a tak 10x. My, co jsme pak se stali jako redaktorama samizdatu a seděli jsme za to, tak
jsme byli slavní za to, že sedíme za samizdaty, ale největší zásluhu na samizdatu mají ty naše manželky, milenky a přítelkyně, který do toho mlátili samozřejmě fyzicky do těch psacích strojů. Já neumím psát třeba 10, jo, ale vždycky jsem měl prostě, možná jsem si tak i vybíral ty ženský, jako vždycky jsem měl ženskou, která psala v 10. A to znamenalo udělat ten úder malíčkama, aby to prosekla do té desáté kopie ještě. To znamenalo opravdu do toho dát ránu a ty holky nikdy nenosily žádný nechty, jako jo, to měly omácený, jako to prostě neexistovalo. No takže jim je velký dík a skládám takto jim poklonu ještě na dálku a v čase. A tyhle, takže tohleto se týká obou těch edic, jak Petlice, tak Expedice. Obě ty edice dělaly tedy ty průklepákový desetikusový náklady, které de facto do jisté míry byly jenom takovou záchranou, protože možná, že to někdo přepisoval pak dál zase, jo? Ale tady ještě jedna důležitá role samizdatu, že taky tříbí to, co se rozepisuje. Jo? Protože těžko donutit někoho, aby psal nějakou blbost, co se mu nelíbí. Jo? Takže se prostě, rozepisovaly se knížky, které ti, kteří vlastně na tom pracovali, tak zároveň k ním měli nějaký vztah, zároveň měli taky potřebu je rozepisovat. Jo? Pohyboval jsem se v oblasti samizdatu tak asi 15 let intenzivně a myslím si, že můžu si dovolit, protože jsem tady za experta dneska, že jo? Tak si můžu dovolit takový expertní posudek, že nejčastěji rozepisovanou knihou v době totality tak byl román George Orwella Rok 84. Jo? To byla knížka, která měla stovky, možná tisíce exemplářů, ať už tedy na psacím stroji, různýma technikama. Viděl jsem i na planimetricky udělaný ty, viděl jsem udělaný hektograficky, prostě různý techniky, který někdo v práci někde nima disponoval, tak ten Rok 84 se množil a byl to jednoznačně nejčastější samizdatový titul. Co se týče českých knih, tak je to podivný, ale je to zase sci-fi a je to kniha, nejčastěji bych řekl, že nejčastěji byla rozepisována Egona Bondyho Invalidní sourozenci. Ale to souvisí trochu s tím, že ten český underground, který v té knize jaksi Bondy se dotýká ho to právě tím sci-fi, tak ten měl tehdy hodně lidí, jako, nebo má furt ještě, ale tehdy prostě to byly to tisíce lidí, kteří to chtěli číst, a takže ten Bondy se taky hodně rozepisoval. Ne tak jako 84, ale taky, řekl bych, že byl tak na tom druhém místě. Tak si to ušajte, to je taky taková na samizdatu. Někdo něco, nikdo nic? Jo, tak já se zeptám, a to teda možná souvisí, ale já bych chtěla zeptat, jestli jste nám mohl říct nějakou historku, kterou jste zažil s panem Jirousem. Historky s Bagorem? Pracuju s mým kamarádem Cingrošem na komiksu, který jsme nedávno, na jaře jsme ho vydali, jmenuje se to Legendy o Magorovi. A já to píšu a on to kreslí, jako, jo. A tam je řada příběhů a teď mi napadlo, že ten příběh z té Ruzině, myslím, že tam je taky, jo. Takže to je, ale já se k tomu dostanu ještě, jo, k tomu. Já zatím chci vyčerpat, jako, než se dostanu k těm veselým historkám z natáčení, tak bych rád vyčerpal to téma, aby koho to nebaví, aby nemusel být tady do konce. Takže
Takže tohleto bylo tedy o knihách. Ovšem jsou tohleto rozepisování knih je tedy na základě toho, že začne to první rozepsání očekává, že začne nějaká řetězová reakce, tedy že se to bude dále rozepisovat. Ale je to nekontrolovatelný a nikdo nemůže počítat s nějakou zpětnou vazbou, protože to se prostě ty knihy se rozpůjčují, někdo to tajně, pochopitelně tajně a i pro svý přátele tajně to přepisuje, ale žádná zpětná vazba nefunguje z toho přepisování. Nicméně literatura potřebuje taky takový ten literární provoz, protože to je jaksi tou živnou půdou literatury, že jo? A to jsou časopisy, tam se dějou všechny ty školy, jo, nějaký Ruchovci, Lumírovci, že jo? To je vždycky o časopisech, jo? Protože tam v tom časopise tam probíhá nějaký ten život, jo? Tam to setkání s čtenářem. A ještě z dalších důvodů, protože ten samizdat nemá jenom funkci krásné literatury, že jo, tak tam jsou i politické informace, hlavně po chartě 77, tak byl obrovský boom samizdatu, který byl politický, to byly přímo třeba časopis Informace o chartě, to byl jenom politický časopis, který informoval o dění kolem charty, o dění o zprávách výboru na obranu nespravedlivě stíhaných. V zásadě společensko-politická kronika. A třetí funkcí je edukativní, pochopitelně. Když v té době nebylo možné, aby, to je iluzorní, že bychom se takhle setkali na vysoké škole, tak existovaly prostě ty univerzity bytové, že jo, říkali jsme tomu Univerzita Jana Patočky a v pedagogové, kteří měli zakázáno vyučovat, tak vyučovali studenty, kteří měli zakázáno být na vysokých školách. Jo? A to se dělo v bytech a k tomu jsme si taky tiskli vlastní skripta. Jo? Já tady mám třeba skriptum ke Karlu Gustavu Jungovi a to byla tehdy neosoba mimochodem, o tom se neučilo, jeho jméno nesmělo nikde padnout prakticky. Jo? No ale pro tu domácí univerzitu, tak tohle to byly skripta vydaný samizdatovi. No, tak zase si to nějak... Prosím. Co znamená ta neosoba? Neosoba, že se snažil, ten režim se snažil tu osobu vymazat z existence. Jo? Nesmělo se o něm mluvit, nesmělo se nikde připomenout jeho práce, prostě musel být eliminovaný ze všech dostupných sdělovacích prostředků i z učebnic. Je to z Orwella. Je to zase z toho, to je analogie, nebo to je vypůjčený z toho románu 84, jo, kdy tam s tou neosobou pracují. Tak, no a teď tedy začínám k těm časopisům přicházet, jo. Jak jsem říkal, ty všechny funkce samizdatu, tak časopis je vlastně potom spojoval do takového jednoho konvolutu vlastně, který umožňoval i diskuzi, kde tedy začínaly, vlastně bylo to místo, kde byla možná pluralitní výměna názorů, což jako nikde v samizdatu prostě nemohlo být, jedině v časopisu, o kterém zase všichni museli vědět, že jakým způsobem tam to do toho časopisu dát. My jsme vždycky psali v tom časopise okno, které tady někde běhá, tak jsme vždycky psali cestou, kterou jste to dostali, tak to zase posílejte nám. Jo? A dařilo se to víceméně. Tam je v každém tom čísle je rubrika ohlasy, kde tedy diskuze probíhala. Si vzpomínám, že v té době probíhala diskuze zejména kolem knihy Jana Pelce Děti ráje, a bude hůř se to jmenuje. A ta diskuze byla velmi ostrá, všechny
chartovní katolíci i bývalí komunisti nás brali silně u úst, jako jo. A teď se vracím teďka k tomu Ivanu Jirousovi, jak jste se ptal, ta dáma zmizela, jo, jste tam tak pěkně zašitá. Tak napsal Sviták napsal článek Šmejc z undergroundu. Jo. A Jirous mu odpovídal článkem, jdi do hajzlu, ty sajrajte. A vyptával se, kde ten svět, jo, nevěděl ani, a on byl exil Sviták, takže na něm nemohl došáhnout. A tak jsme říkali, tak se sbírali jsme všechny ty články, které jim tady z Brna, spisovatelka Kotrláková, katolická spisovatelka, ta nás taky na to z hlediska morálky po nás, jo, ten undergroundová morálka byla solí v očích katolíků. A z druhé strany zase těch bývalých komunistů, tak ty nás jaksi z podstaty ideologie byl velmi, velmi neměli rádi. No a tak jsme říkali tehdy, měli bychom vydat všechny ty články, co jsme jim odpověděli, protože v těch ohlasech vždycky jsme jako odpovídali, buď to já, nebo Jirous, nebo Bondy, a když jsme tak uděláme jako i zborník a bude se to mluvat, jděte do hajzlu, vy sajrajti. No, takže k těm časopisům. Tady ta metoda toho vydávání, toho rozepisování, tak ta se prostě pro ten časopis samizdatovej nehodila. Protože to trvalo, že jo, než to rozepsali tyhle ty a než to rozepsali ty další, tak časopis ten potřebuje, aby v jednu chvíli se nějaký penzum jeho čtenářů rychle dověděli tu skutečnost, že to vyšlo a že si to můžou přečíst. Jo. A to jsme tedy řešili jedině tím způsobem, že jsme museli přijít na novou technologii práce s samizdatem nebo výroby samizdatu, a to bylo rozmnožování. Vy to vidíte, máte někde ten čas? Kde se to tam motá? Máte někdo to okno po ruce? Tak tady vidíte, jak jste možná si už na to šáhli, že tenhle ten papír, takový ten dřevěný papír, tak ten je zásadně odlišný od toho průklepáku, protože tohle to je cyklostylovaný. Ten cyklostyl je, tady zase musím trochu o té technologii něco říct, jo. Cyklostyl je založený v podstatě na sítotisku, a tohleto je cyklostylová blána. Pro vás to je naprosto anachronismus už. Ta blána je vlastně jenom tohleto je ta blána. Tohleto je průklep, tohleto je kopírák a pak je tam takzvaný nárazník. Ta blána je v podstatě tkanina, která je napuštěná voskem a při tom, jak se dal do dopsacího stroje, odpojila se ta páska, aby přímo ta litera klepala do té blány, a jak do toho bouchala, tak ona v podstatě vydrolí ten vosk z těch dírek, té tkaniny. Jo? A tím pádem vznikne vlastně takový síto prodírkovaný ve tvaru písmen, a tím hlavní je teda ten stroj, ten rozmnožovací. Jo? A tím, jak se tohle to dá potom na ten válec toho stroje a pouští se tam barva proti druhému válci, tak tam jde tlak a to protlačuje tu barvu na ten papír. A tak jak tohle to se točí na válci, tak se tam potom tyhle ty papíry se tam dávají a to protlačení, to vlastně je tenhle ten tisk. Ta blána je schopná udělat tak asi 500 kusů. Jo? A to byl v té době bomba, jo? Místo proti 10, ta efektivita se prostě enormně zvýšila, jo? Proti 10 kusům, a bylo to stejné psaní. Napsat blánu, mimo to s tou blánou se ještě líp pracovalo, než s těma průklepákama.
fakt je, že tak pro mě to byla hlavně korektura, ta byla těžká, protože když tam byla chyba někde, jak jsem musela lakem na nechty zalakovat ta blána a jehlou propíchat nový písmenko, nebo tak, to bylo hrozně, hrozně složitý. Ale to už byl jaksi redaktorský problém. Takže tyhle ty blány vlastně, ty byly pochopitelně materiálem, který se nedal koupit nikde. Jo, to se do podniku, který disponovali tím rozmnožovacím strojem, tím cyklostylem, tak to fasovali a v každém tom podniku byl takzvaný soudruh pro zvláštní úkoly a ten ty blány měl očíslovaný a rozdával je proti číslům, sekretávkám, že jo? A když ta sekretávka to nějak zkazila, tak mu to musela vrátit, on odepsal číslo a zase jí dal proti dalšímu číslu jako jiný, aby prostě ty blány se nemohly být zneužitý. No. Nicméně našli jsme metody, jak je získat, že jo? Znamenalo to mít kamarády v tom papírnictví, že jo? Který to pak připsali zase nějaký firmě, která brala velký množství a pak se nějaká ta krabice prostě, ne že bychom ji nezaplatili, ale připsali to jako, že to koupil stát. Prosím. A ten cyklostyl, jak to bylo asi velký? A ten cyklostyl, k tomu dojdem, ne? To bylo vlastně srdce každého samizdatového časopisu, byla ta mašina. Ta byla absolutně nemožný, aby ji někdo vlastnil. Na tu cyklostylovou mašinu, na tu se státní bezpečnost dívala jako na těžký kulomet. Jo? To prostě, kdo měl cyklostyl, to byl hrdelní zločin. Jo? Takže potom šli hrozně jak nukleární zařízení nějaký. Já se musím přiznat, že první rozmnožovací mašinu jsem ukradl. To se nedalo samozřejmě nikde koupit, jo. Respektive zorganizoval jsem tu krádež. Jo. Jeden kamarád, který byl v Teplicích, se učil v kancelářských strojích opravářem těchto, jo, tak vynášel součástku po součástce pomalu ke mně do sklepa, jo, a jednou, když to měl už jako hodně, tak sedl na to a celý víkend to montoval a v neděli odpoledne jsme zatočili klikou a vyjížděli ty rozmnoženiny. Jsme vypukli v jásot, jako, no, protože informační blokáda byla proražena. Jako. Jsme byli nadšený úplně. No. A tenhle stroj byl teda první a vlastně my jsme byli první časopis, který takhle taky vycházel v roce 78. Ta policie, ta bezpečnost potom stroj pochopitelně hrozně šla, to oni se nějak dověděli, když viděli, že existuje nějaké vydávání časopisu, že, tak bylo jim jasný, že musí taky existovat ten stroj někoho, tak potom hrozně šli. Já jsem tehdy žil na komuně Nová Víska u Chomutova a bylo jim jasný, že to tam děláme, ale nemohli, když tam prováděli domovní prohlídky, tak to nemohli najít. Jednu domovní prohlídku prováděli s minohledačkou, jo, chodili po zahradě, jo, a centimetr po centimetru hledali, kde to máme zakopaný. A když to začalo pípat, tak tam dali kolík, jo, pak přišli mladí příslušníci SMB a kopali tam, jo, vyndali kus rádla nebo řetěz. Jako, jo. My jsme pak instalovali výstavku vykopávek. Ale ten stroj jsme měli skutečně na tom baráku a byl schovaný pod, takhle jak jsou schody, tak tam je takový ten prostůrek, že jo, tak v tom byl schovaný, navolejovaný a zaigelitovaný a náš kamarád Kečup, mu pán Bůh většinou slávu už je na nebi, tam jsme říkali tak podle barvy jeho vlasu, tak ten byl zedník a ten vždycky, když jsme to domnožili, tak to tam prostě zazděl. Jo? Normálně udělal zeď, tu zeď vohodil a obráceným luxem ten prach foukal do té čerstvé omítky. A ta zeď vypadala, že tam stojí díl než ten barák. Takže to,
To bylo dokonalé. A nikdy to nenašli, protože v tom, i s tou vinohledačkou si mohli trhnout nohou, protože v těch schodech byly ty zábradlí, bylo kovový, jo, a ještě takový ty příčky, to bylo všechno kovový, takže to neměli vůbec šanci. Jako. Nikdy mi ho nenašli, ten stroj. Později, teda, když už jsem u těch veselých historek, a zrovna Jirou z toho nefiguruje, ale teda budu říkat nějakou veselou historiku z tohoto. Později nám koupil Pavel Tigrit, který byl takovým naším sponzorem zahraničním, teda tím, že jistě znáte jeho časopis Svědectví, který vydával v Paříži, jo, a ten českýmu undergroundu velmi fandil, na rozdíl od těch svitáků a takových, jo, a ten nám chtěl zlepšit život a tak nám koupil cyklostyl elektrický a on přednášel v Paříži na Sorboně a jeho studenti mu nabídli, že ten cyklostyl převezou přes hranice, přes železnou oponu. Jo. A jeli, já jsem jim potom řekl, když jsem viděl ty dva studenty, kteří měli pačes, já jsem říkal do východního bloku s dlouhýma vlasama, to si říkáte o to, aby vás hned zatkli. Jako. Tak oni jeli na prázdniny s obytným autem a v tom lůžku takhle byl takový jako prostor nějaký na věci, jako, tak do toho to zapustili ten cyklostyl, zaházeli hadrama nějak jako, a jeli. No a přijeli do Rozvadova, že jo, a tam hned tak je viděli, jak je tak a na stranu, jo, a už tam nějaký agilní celník na ně hnal a když to až teď už jako je to otevřel, na tom lůžku ležela nahá holka. Tam byl tak konsternovaný, normálně úplně v šoku, jako to zabouch, a říká, jeďte. Tím se dostal cyklostyl do Československa. A pak jsme se někde u Berouna setkali a jsme to překládali jak kontraband. Jo, takže jsme měli ten cyklostyl a to ještě má furt pokračování dál, trochu jsem časově předskočil, ale tohle to vám chci říct, vždycky, když jsme množili, to už bylo po té výšce, ten barák nám vyvlastnili, jako jo, takže to už jsme tam nežili, a když jsme množili, tak jsme museli sehnat takzvaný čistý byt, to znamenalo, že o tom bytě STBáci nevědí nic, že tam nebydlí nikdo z našich kamarádů, že nemá žádný vazby na nás ten byt, jako jo, a tak to bylo docela složitý, protože to musel být někdo mimo naše okruhy, že jo. No a jednou mi říkal kamarád jeden, říkal, hele, já chodím s holkou a ona nežije u rodičů, ona bydlí u babičky, ale má od těch rodičů klíče od toho bytu. A oni jezdějí každý víkend na chalupu. Takže za ten víkend bychom to tam mohli sfouknout. No a tak já jsem jako říkal, to je dobrý, jo, ta holka měla ráda, jo, byla zamilovaná, tak s tím souhlasila. Jo. A tak jsme jako v pátek večer, že jo, to, jako tohle toho jsme dělali 380 kusů, jako jo, a to když vidíte, jaký to je špalek, jo, tak 380 papír, to bylo plný MBčko úplně. Jako, i to schánění papíru bylo dramatický, protože tehdy prodávali jenom 5 balíků. A musel jsem jezdit vždycky, já jsem naštěstí dělal geofyziky, takže jsem jezdil od města k městu a v každý narpě, v každém papírnici jsem vždycky kupoval 5 balíků. Jo. Takže když jsem dojel z Prahy do Hradce, tak už jsem měl dávku. Tak jsme v pátek večer s tím na MBčko natlučený až po střechu ten od Tigrida rozmnožovací stroj, který jsme tam chtěli poprvé vyzkoušet, poprvé pustit teda. A ty papíry, ty blány, že jo, ty barvy, jo, a ty hady, to potřeba všechny a tak. Prostě bylo to úplně narvaný auto. Tak jsme s tím čekali někde na křižovatce. Ona, ta holka dala květináč do okna, že jo, tím jsme viděli, že jsou rodiče v čudu. Jsme předjeli a teď těma jsme jak mravenečci nosili ty banánové bedny jako nahoru, jo. Auto jsme zase skovali, protože aby tu SPZ-ku jako nebyla u toho baráku, že jo. No a ona nám říkala, hlavně, ať
se tady něco jako nezničí, ať tady prostě něco neprovedeme, jako jo. My se to nesmějí rodiče vůbec dovědět, že jsme tady byli. No, tak to jsme jí slíbili, hravě, že jo. Teď jsme, tušíte, že tam něco. Teď jsme tu, teď jsme to otevřeli, ten Tigriův cyklostyl, na to na nás vypadl francouzský návod. Francouzský jsme si moc nepočetli, že jo. Tak pokus omyl začal, no, a to omyl teda byl. Totiž problém byl v tom, že ta česká barva, ta cyklostylová, tak byla řidčí než ta barva, kterou měli na západě, jako jo. Oni měli jako víc pastu, jako jo. Ale zatímco tady ta moc tekla. No, ale tu jsme museli použít, takže jsme to tam nalili a pustili jsme to, a jak jsme to tomu nerozuměli, tomu návodu, tak ono to bylo na plný otáčky, jako jo, a teď prostě to začalo podávat tu barvu řídkou, že jo, ta blána, jak byla na to, a ta se nacucla tou barvou, a teď to jelo šíleně rychle, vzadu se to utrhlo, jo, a ta blána, jako brr, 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 jo, a kapky černý, ty tiskerský čer, na strop, na záclony, na koberec, jo, na obytnou stěnu, jo, prostě taková souvislá kapková čára široká, jako vznikla. Jako. Ta holka se na to podívala a omdlela. A to já nechlastám teda, to jsem si dal panáka, protože to prostě jsem nemohl dejchat, když jsem to měl. No a to jsme, teď jsme teprve v prdeli, jako, definitivně. No a tak jako jsme se zpamatovali, holku jsme jako vzkřísili a tak jsem naštěstí se měl výtvarný redaktor, to jsme už měli redakci jako velmi sofistikovanou, jo, tak výtvarného redaktora dělal Martin Frind, který tehdy studoval AVU, a ten tam právě studoval restaurátořinu, tak jsem vyběhnul, tenkrát žádný mobil, že jo, jsem musel z hrstí korun vyběhnout do budky na křižovatce, a teď jsem to tam házel a volal jsem mu, a on ještě byl doma, kde měl melouchu nějakého faráře v kostele, dělal fresku, jo. No a tak jsem se nakonec tam dovolal a říkal jsem, okamžitě přijeď na zase k té budce, jako abych neřekl tu adresu toho bytu, že jo. Tak. No a jsem tam přijel jsem do toho bytu a on se na to podíval, říkal, ty vole, to bude trvat aspoň 14 dní. Říkal, ne, to bude do neděle do večera. No a ta holka koukala, aby jsme už byli jako vypadli, že jo, to byla v šoku celá. No a já jsem mu říkal, ne, když už jsme to sem nastěhovali, tak to už musíme dodělat prostě, jo. Tak jsme jenom dodali všechno do vedlejší místnosti. A Martin začal jenom ty škatuly kopce jako zamaloval, že jo, prostě restaurátorským způsobem. Ale on to pak jako, on pak říkal, že to jako, naštěstí, že to bylo čerstvý, takže to jako šlo, tak nějakým ředidlem pral ty záclony a vytíral to z toho koberce. Problém byla ta stěna, víte, jak v 70. letech byly v módě takový lakovaný dvířka těch stěn, jako jo, a tam to sice to z toho dostal, ale zůstaly tam takový trošku mapy. No a nicméně jsme to, myslím si, že to je zrovna tohle číslo, no, bylo 14, no, tak tohleto číslo bylo dělané, to je z toho vrhu. No, tak to jsme tam udělali a podařilo se to, no, všechno v pohodě. A mělo to ještě pozitivní dopad docela. On s ní to holko chodil, já jsem s ní pak se, jako jsem s ní stýkal docela. A ona říká, ale no, to já jsem nakonec teda, to jsem to nakonec našim řekla celý. Jo, že ona jak byla u nich a oni říkali, co to tady bylo, od čeho to je, a my si mysleli, že tam nějakým zatékalo nebo něco. A ona jim to celý prostě řekla, že tam množili, že jsme tam množili a tak. A říká, no, je to v pohodě, táta řekl, konečně děláš něco smysluplný. A předtím nějak fetovala, proto s nima byla jako rozhozená, no, a on se nakonec nastěhoval zase zpátky k rodičům, takže skončilo to happy endem. Jednak jsme měli okno a jednak se jí srovnali starý. No, tak jo, ještě k těm, to jsem ještě vám říkal, tohle to vycházelo, teď bych k té distribuci bych trochu řekl, jo.
Tohle to vycházelo jednou za půl roku. To je tlustěl, že jo, to je dost tlustý. Ale my jsme s těma čtenářema potřebovali mít mnohem flexibilnější vztahy, tak jsme jednou za měsíc vydávali tohleto, to je 10 tiskových stran, a to jsme teda rozesílali poštou už prostě, a to byl takový, tady jsou všem takový krátký zprávy a debaty taky, no a tady zrovna, to zrovna zemřel Niko, tohleto, z tohoto smrdy, no. A tak to byl takový náš pro ten kontakt se čtenáři. A tady jsme už teda, protože ono to mělo, taky ty politická situace se měnila, že jo. Tady už jsme napsali naše adresy normálně do tohohle toho, jo. I tady v tom okně už jsou naše adresy, ale to je rozdíl od toho začátku, od toho konce 70. let a začátku 80. let. Tam, kdybychom napsali adresu, tak okamžitě by nás byli zatkli, jako, jo. Zatímco, protože to jim prostě potom šli a jak by se dověděli, kdo to dělá, tak prostě by okamžitě šel. Nakonec se to dověděli pátráním, kdo to dělá, a byli jsme zavřený v 81. roce, nás zatkli čtyři, Jirouse, mě, Hýbka a Friče, a byli jsme odsouzeni v Chomutově samozřejmě k nepodmíněným trestům, Magor 3,5 roku, já 2,5 roku a Hýbek rok a půl a Frič rok a čtvrt. Tak to byl takový první velký proces s oknem. To, že jsme dostali ty nepodmíněné tresty, bylo sice jedna z výsledků, ale hlavně pro ně to bylo to, že výsledek byl, že udělali obrovskou razy, udělali desítky domovních prohlídek a stovky lidí bylo vyslýchaných, jako, že to pro ně znamenalo, že si mapovali ten terén, jak se ten časopis vydává, a znemožnili do jisté míry tehdy kolportáž. Protože jsme neočekávali, že by se tohleto jako rozepisovalo už, jo? To jsme prostě jako časopis jsme to potřebovali vydat na jednu, jo? Proto jsme dělali ten velký nápad. A tak se taky, tak jsme dělali vytvořenou takovou síť dílerů, jako, jo? Který byli v okresních, ve všech okresních městech České republiky a v řadě měst, federální časopis to byl tehdy, a v řadě měst slovenských, tak některé články jsou tady taky ve slovenštině, jako tehdy jsme prostě byli federální. A těm jsme prostě, s těmi jsme byli dohodnutí, to s tím prvním číslem jsme udělali takovou cestu, že jsme to naložili do auta a teď jsme to všechno prostě museli obět až do Košic, a domluvit s nima, jakým způsobem to tam budeme kolportovat. Jakým způsobem to bylo. Pošta byla naprosto nepoužitelná, jo? Protože ta pošta, když šlo něco, nějaká neobvyklá zásilka, hned to měli. Jo? A tak jsme museli, a zvláště když to bylo k někomu, kdo měl, řekl bych, nějaký vroubek u STB, nebo byl prostě podezřelý, jenom proto, že třeba nosil dlouhý lasy, to už stačilo. Tak jsme museli se dohodnout, aby to bylo předávané z ruky do ruky. Znamenalo to, že v těch lokalitách si vždycky našli někoho spolehlivého, kdo třeba studoval v Praze, tenkrát byly vysoké školy jenom v Praze, Brně a Bratislavě. Jo. A takže jezdilo spousta lidí do Prahy z různých menších měst, a který by to mohl z Prahy vždycky přivést. Anebo ještě taky jako pošta se dala použít, když měl nějakou takzvanou čistou adresu, to znamená, že někde nějaká babička, jo, která byla jeho nějaká příbuzná nebo známá, že jo, tak tam se to dalo poslat a jemu jsme poslali jenom pohled, a to znamenalo, že má si jít že si na tu adresu má jít vyzvednout. Takže takovýhle máme tu doma. Jo, potom taky hodně lidí tehdy jezdil na takový ty montáže, jako jo, ty podniky státní pořád šíbovali se zaměstnancema, takže to taky byla metoda, jak to využít, no, ty lidi, co pracovali někde jinde, než bydleli. Takže tohle to bylo u každého toho místa třeba najít tu metodiku. Bylo to strašně složitý, protože jak říkám, dělali jsme jich 380, asi tak 350, jsme jich kolportovali. Ty zbylí to, bych řekl, dneska by se tomu říkal povinné výtisky, že jo, kdy to bylo, jedno musel dostat Havel, jo, jedno Úr a Němcovi, jo, tak prostě takový ty byty v Praze, kde se chodilo.
No a tak, tak tahleta distribuce byla právě proto důležitá. Já jsem si tehdy dělal taky, myslím, že právě při tom 14. čísle jsem si dělal takovou statistiku, kolik lidí to tedy čte, a průměrně to bylo asi 20 lidí na číslo. V tom prvním plánu, tedy, jo, když to vyšlo, tak ten člověk, který to dostal do toho místa, tak měl kolem sebe průměrně tak 20 lidí, kterým to půjčoval, jo, který to dostali v první fázi. A potom to teprve nekontrolovatelně, tam se někdo hlásil? Viděl jsem ruku, to ne. Jo, takhle. To potom už nekontrolovatelně šířilo. Ještě dneska se setkávám s lidma, kteří říkají, jo, my jsme to měli na kolejích, jako jo, a to byly místa, kde jsem třeba vůbec netušil, že by se to dostalo. No takže to asi těch 7000 lidí četlo v první fázi vždycky ten časopis a proto teda byla možná ta diskuze a proto bylo možné teda s tím jako s časopisem fungovat. Jo. Literární časopisy ani dneska nemají o moc větší náklad. My jsme v první fázi dělali ty čísla, těch prvních 6 čísel, to je právě to, co dalo to tomu jméno, vlastně to byl ten čas, to okno, ta stránka, to musím trošku právní taky říct věci. Tehdy byl zákon o tisku, rozhlasu a televizi, takzvaný tiskový zákon, který charakterizoval časopis jako složku, která má na první straně název časopisu a periodicitu, to číslo, kolik to je. A to byl časopis. Jo. A pokud bychom vydávali časopis, který by byl takhle, aspoň my jsme si to takhle právně jak si odvodili, jo, tak dokud bychom vydávali časopis, tak jsme byli postižitelní, jsem byl odsouzovaný za pobuřování, tak jsme byli postižitelní 4. odstavcem, protože ve 4. odstavci pobuřování je, kdo spáchá pobuřování, nebo tehdy bylo, jo, naštěstí už není, kdo spáchá pobuřování zvláště účinným prostředkem, tedy tiskem, rozhlasem a televizí. Jo. A my jsme se snažili z toho 4. odstavce se dostat tím způsobem, že to jako nebude časopis. Jo. Protože ten 4. odstavec měl o 2 roky větší sazbu. Ten měl normální pobuřování bylo 3 let a ten 4. odstavec do 5 let. A samozřejmě jsem opak dostal, tak jako jo, to se nestalo, že by komunisti něco právně udělali. Těch prvních 6 čísel jsme chtěli dělat jako, že budou mít jaksi meritní obsah, a tak jsme ten rozdělili na šest polí, na 6 čtverců, tím dostalo vlastně to číslo, ten časopis, to jméno, to okno. Jo. A tu periodicitu jsme řešili tím, že do každého toho okna vždycky přibývala jedna fotografie, která zároveň taky evokovala nějak merit toho časopisu. Jo, byly bubny a kytary, jo, tak to bylo meritně věnované hudbě, jo, pak byly nějaký stojan malířský, jo, a zase psací stroje tam byly, a pak nějaký art umění, a pak kamera a film, jako to. A 6. číslo mělo být věnované divadlu, a to nás zatkli, ty práci na tom 6. čísle, tak to už jsme pak nevydali a už jsme ho neudělali nikdy. A teprve po kriminále, potom jsem zase začal dělat, to Jirous byl ještě ve vězení, on dostal o rok víc než já, a když jsem mu jel do Valdic, on seděl ve Valdici, tak jsem mu jel do Valdic pro něj, tak už jsem 7. číslo časopisu měl hotový a už jsem ho přivez. Tak to bylo. Tehdy ve Valdicích tam měl takový Jirous takový postavení, že ty vězni kriminálního typu, vlastně jsme vždycky seděli mezi kriminálníkama, protože právě na rozdíl od toho těch vězňů svědomí v 50. letech, který sice měli mnohem těžší podmínky v těch věznicích, kdy ty věznice byly, tam jsou o život, jak je jednak v práci, v dolech, i když já jsem taky fáral
na Uranu na Bitizu, tak tam šlo o život a měli hlad, že jo, a byla to fyzicky mnohem horší situace, ale byli pohromadě ty vězni, bylo tolik těch politických vězňů, že byli všichni pohromadě, že jo, byli tam faráři, univerzitní profesoři, jo, všechny profesory, učili se jazyky mezi sebou a tak, že jo. No, já za těch 70. 80. letech jsme měli nevýhodu tu, že nám se starali, pro nás se starali jako o to, abychom nikdy druhýho vězně svědomí neviděli. No, já jsem seděl 4 roky a nikdy jsem neviděl druhýho vězně svědomí. Vždycky jsem žil jenom mezi tou kriminální populací a ty bohužel byli jaksi rozhled jejich nedovoloval, aby věděli vůbec, za co sedím. Já jsem chodil na Bitizu k jednomu brigadírovi na čaj a to byl ještě jako vězeň, řekl bych na úrovni, to byl vězeň, který brigadír, byl vězeň, který musel umět spočítat vejplaty těm vězním, že jo, tak to byl jako intelektuál na tehdejší poměry. Tam. A ten jednou se mě ptal, hele, za co teda ty vlastně sedíš? A tak já jsem mu říkal, no, tak jsme dělali časopis a tak jsem říkal, no a tak jsme ho rozmnožovali, jo, v bytech, vždycky jsme měli nějaký byt, kde jsme to namnožili. On tak přemýšlel o tom, říkal, ty a to jste ty byty zároveň jako vykrádali, jo. Prostě v jejich to je nedovolovat prostě na to přijít, za co vlastně sedíme. Tak už nenudím vás ještě, já nevím, jak mám času. Ještě 4 hodiny. A to chtěl říkat něco veselýho. No. Tak chcete se něco zeptat ještě, já mám pocit, že moc kecám. Ono to není veselý, ale třeba o Jirousově je docela známý, nebo hodně se píše o tom jeho pobytu ve vězení, tak jestli byste nám o tom pobytu v tom vězení, o tom vašem pobytu, o mém pobytu ve vězení. Jak třeba probíhá den takový? Den ve vězení, no, to je zajímavá otázka. Víte, já jsem byl, vždycky jsem seděl ve druhé nápravné skupině a tam se to se vyznačovalo tím, že bachaři nám říkali, tam se, vy se třeba zabíte, hlavně budete makat. Tam byl, v té první nápravně výchovné skupině, tehdy byly 3 skupiny, jako, jo, podle toho, jak byl jaksi narušený ten vězení. A v té první nápravní skupině tak byli ty, kteří byli šli prvně do basy, jo, u kterých měli pocit, že je třeba je jako převychovat. Jo. A tak těm se snažili to vězení tak znepříjemnit, aby už tam nikdy nechtěli. Takže paradoxně byla nejhorší ta první skupina. Jo. A v té druhé skupině tam už nám říkali, vy musíte hlavně dělat ty normy, od vás nic nechceme, jenom makat. A když vám zavřem ty katry za váma, tak se tam třeba zabíte, to je jedno. A třetí nápravní skupina tam byla kombinace těch dvou, jo, které jednak jim to znepříjemňovali a ještě museli makat. A najednou se čekali děti a rodina, tak čekala někdo na vás? Nebo já jsem byl sice ženatý, neměl jsem žádný děti, jako, jo, to byla výhoda, no, ale můžu vám říct, že vždycky, když jsem byl jsem třikrát zavřený, a vždycky, když jsem byl zavřený, jak jsem se vrátil a manželka byla v čudu. Třikrát rozvedený jsem. Ale to není ten hlavní problém. Tak den ve vězení byl teda hlavně daný tou prací a ta výchovná práce v tom vězení tkvěla v tom, že byla na oddíle televize, jo, na takzvaná kulturní místnost, což byla nějaká antena, kde byla černobílá televize s takovým ekránem jako kapesník. Jo, a tam vlastně jsem vězeň musel přijít každý den na televizní noviny. To bylo povinné. Zatímco další program, ten byl na výběr, takzvaný výběr. Jo, a to byli tam na ten mohli chodit jenom ti, kteří měli ten odznak vzorný vězeň, jo, ten se soutěžilo a to prostě tak jako socialismus to uměl, že jo. A nebo ti, kteří byli to měli u bachařů nějak dobrý, že dostatečně konfidovali jako jo, a
aby to měli dobrý. A tyhle ty lidi teda chodili na ty ostatní pořady, mělo to nikdy, tak nikdy jsem teda nechodil, jako nikdy o to ani nešlo. Docela dobrý příběh je z toho, jak jsem končil s vězením, jo? To bylo v roce 80. Já jsem seděl v době revoluce, jsem zrovna seděl v Horním Slavkově ve věznici. Což byla dost blbá věznice, takzvaná zostřená dvojka. Bylo tam hodně lidí, kteří se snažili se dostat na západ, a to i se zbraní v ruce. Jo? To byli lidi, kteří se snažili prostřílet, jo? Tam seděli třeba ty Barešové, jo? Tak jako to tam byla tato skupina. A já jsem tam byl teda v tom 89., když se právě lámal režim, a jednou nějak tak, třeba ten 17. listopad, ten jsem ještě prožil normálně jako obyčejný den. Já jsem měl tenkrát hroznou práci, dělali jsme nějaký motory pro Tatru, pro lokomotivy, a muselo se to izolovat takovou slídovou páskou, aby změkla, tak se ta páska musela být namočená v toluenu. Jo. Takže my jsme celý den prostě čuchali ten toluen. Jo. My jsme byli tak sfetovaný večer, že jsme nemohl trefit do cely vůbec. A to jsme museli dělat ty normy ještě. No, takže to byla jako dost blbá práce. Ale ten 17. listopad jsem právě byl na této tý směně, a druhý den jako už to zajímavý v těch televizních novinách, že se jako něco děje, že jo, a když prostě probíhal ten týden na to, jako kdy přišli už ty Svobodné slovo, který se utrhlo ze řetězu, jo, a tak se říká, tak hoši, už to začalo, teď půjdete domů, vy co máte ty kopečky, protože žádný paragraf opuštění republiky v Evropě neexistuje, vy prostě, za to se dávají pokuty, vy říkají, jsi blázen, to tobě nemají říkat činas, tobě mají říkat magor, ty jsi blázen, jo, já mám ještě 7 let, jo, takový, jo. A měli průstřely ty lidi, jo, ty byly z hranice, jo. A teď jako se seděli v pátek večer zase na té televizi, a už jsme tam chtěli chodit, jako, jo. My seděli na té televizi a najednou ten hlasatel říká, prezident republiky udělil amnestii na základě jednání kulatýho stolu s opozicí, jo, tak udělil amnestii těmto. Jo. A jak to četli, jak četli, Jirou se četli někde podle abecedy, já jsem až s, jo, tak Jirou se četli, jak jsem viděl, že Jirou, tak už jsem věděl, že půlek. Tak jsem byl na tom 7. místě. Jo. A teď se všichni těch 180 mluků, co tam bylo v té kulturce, všichni otočili, říkají, ty vole, pustili tě. A to ale pro ně to bylo taky zajímavé, protože oni začali věřit tomu, co jsem jim říkal v té chvíli. Jo? Že teda jako to nejsou žádné moje tlachy, jo? Že to má reálný podklad, že asi se něco bude dít, a šli domů měsíc na to. Ještě jedna historka je pěkná, zase z toho samého vězení, ale v říjnu. V říjnu odvysílala Československá televize pořad Kamelot, který byl takový dehonestující pořad na mě, jako udělali. Jo? Jste báci to natočili v armádním filmu. Teď jako samozřejmě jsem to nevěděl, že jo, a já, protože jsem nemohl na ty další, ty jak sám, tak tam vysílali, než začaly ty zprávy, tak tam říkali, co bude jako večer. A říkali, dneska ten seriál, nějaký ten titul, jako jo, který tenkrát byl v kurzu, že jo, tak ten bude o 20 minut pošoupnutý, protože vám promítneme dokument o jednom pravicovým živlovi, a teď všechny ty přívlastky, jako jo, a teď jako mě to zajezlo, říkal, jako o kom to bude, a tak jednoho takového zpřátelného vězně, tak jsem mu říkal, hele, já tam, až nám ten Bacha stojecky zamknul, že jo, jsem mu říkal, hele, jak já tam budu čekat u Katru, jo, a ty mi přijď víc z té kulturky, o kom to je, mě to zajímá, o kom to je. No, tak tam sedí, tak tam stojím u toho Katru, a jenom on vyběh a měl v oči jak tenisák, jako ty vole, to o tobě, jo. A tak se říká, jak to aspoň vohujte tu televizi, ať to slyším, jako, no. Tak nejsem to neviděl, akorát slyšel. No, zajímavé.
zajímavý. Pak druhý den jsme šli na sčíták, jo, na Apelplacu, jsme stáli na sčítáku a z oken z vedlejších baráků zvolali vězni. Kamelote, co jsi nám přines? No, zajímavý. Ty víte, ty chvíle, kdy jsme padali na držku, jako jo, ty se zapomínají, že jo, zůstávají ty veselé příběhy natáčení, jo. A ty chvíle, kdy jsme byli na díře a přišli v 10 večer ožralí bachaři a bylo to v zimě a oni vzali tlakovou vodu a všechny nás prolili tlakovou vodu v těch teplákách, jsme byli durch mokrý a museli jsme chodit do rána, aby jsme nezmrzli, tak to člověk zapomíná. Prosím. To je zajímavá otázka. Magor, ta vznikla, tak tu udal Evžen Brixius, tu přezdívku. Chlastali z Brixius, Kořán a Magor chlastali v Podolí někde v hospodě a zpívali tam takovou starou píseň sokolskou a oni měli modifikovanou vyženeme Rusy všechny, jako jo, to měli a na to slova se tam stal nějaký člověk, kterým se později ukázal, že je major STB ve výslužbě a řekl Magorovi, že no, když se s ním hádali a pak mu řekl, že by potřeboval se trochu ideologicky posílit, jo. A jak tam vysely ty noviny, tak Magor strhnul rudý právo a sežral ho. No, Brixius říkal, to je Magor. Tak mu to zůstalo, že sežral to rudé právo, aby se ideologicky posílil. A Čuňas to je ještě delší historie. Někdy, já jsem první kapelu jsem manažeroval někdy v 66. roce ještě v základní škole. A protože jsme neměli aparaturu, jo, to jsme prostě tu aparaturu, to bylo nejdo drahý na nás, když jsme neměli žádný peníze, tak jsme si museli napůjčovat aspoň něco, aby jsme mohli si koupit ty snímače na španělský kytary, jako jo, a tak jsem měl dluhu, na koho jsem se podíval. A tehdy běžel tady francouzský film Výhodná koupě. A to byl film hrozně starý, to ještě Louis de Finé měl vlasy, jako v tom hraje, ještě byl vlasatý. A tak tam, já to nebudu říkat, ale tam prostě ten hlavní postav Perignon přijede v takovým americkém bouráku, jako Cadillac prostě otevřený, přijede na křižovatku a teď takový somrák mu tam meje v okýnko, že jo, čeká na bakšiš a jak se na něj podívá a říká, ježiš, to seš ty, Perignone, no ty si žiješ, ten auťák, ty hádry, hej, půjč mi 50. A říkal si mi, Čuňas, pamatuješ si mě, no, jsem to měl. Tak s Čuňasem asi skončíme. Obávám se, že budeme muset. No. Já nevím, jestli jsem vás uspokojil, no, tak aspoň něco. Tak.